Dámy a pánové, dobrý den, řvu tady zase totální cripple, vůbec to nevadí, dámy a páni. Dnes vás opět vítám zpět na kanále nejhoršího člověka na světě. Dobrý, to už víme všechno, dobrý. Ale já se to potřebuji jenom furt dál připomínat, vole, jak jsem špatný. Dobrý, dámy a páni, dneska jsem našel na internetu docela dobrou challenge, vole, docela dobrou věc na natočení, takhle. Podíváme se, budeme tady mít video z platformy youtube.com, vole, kde se nám budou přehrávat v obrázky, jo, dva prostě, úplně stejný, úplně reálně stejný, akorát jeden bude, vole, reálnej, druhý namalovaný. A my, nebo já, takhle, vy můžete samozřejmě taky, budu hádat, co je reálný a co je kurva namalovaný, vole. Takže dámy a pánové, jdem se do toho pustit, jdeme hádat, co je reálný a namalovaný. OK, easy business, řekl jsem to teď dvakrát po sobě, to je úplně jedno. Dámy a páni, samozřejmě, aby to nebylo úplně jako nějaký tyhle, jenomže tady budu lečit mě na nějaký video skurvený. To vůbec, dámy a pánové, dáme si 3 skurvený životy. Jo, 3 skurvený životy si dám. A pokud prohraju, pokud do konce videa prostě to nedám, tak tuhle flašku piva, co tady mám, si strčím v příštím videu do prdele a úplně do konce. To je můj trest, OK, takže dámy a pánové. Já se budu snažit, protože mi čeká dost špatný trest, OK, dosti špatný, OK, nevím, jak bych to popsal líp, vole. Samozřejmě, jakmile všechno neuhádnu, jakmile, vole, prostě už mi skončí životy, tak video končí, no, to utnu. Tak jo, dámy a páni, let's fucking go, jdeme na to. Tak jo, co je, ježiš, to už nehádám, ne, ještě, nebo já nevím, vole, to je. Dobrý, teď mám hádat, OK, tak to nevím, to bych dal. Jo, počkej, já jsem zapomněl, aha, dobrý, tak jsem ještě nic nedal, pohodička, dobrý, to bylo zahřívací, tady můžete vidět, jak to vypadá, tady prostě borec, tady máme reálný, tadyhle to kolo, vole, na tyči, nebo já nevím, vole, a tadyhle to, vole, je namalovaný, easy business, brach, jednoduchá věc. Dobrý, máme tady 2 cheeseburgery, dámy a pánové, 2 cheeseburgery, nebo cheeseburgery, já nevím, co jsou to cheeseburgery, vole, prostě burgery, vole, to je jedno. A jak je poznám cheeseburger, vole, od burgeru, to je jedno, já všemu říkám cheeseburger. Tak jo, to už máme hádat, ok, já bych řekl, že to. Hej, já vždycky, to tam nemůže nějaký odpočet nebo něco takového, dobrý. 2 jsem přeskočil, OK, výborně, dobrý. Super, to vypadá, výborně, tak tohle už budu hádat, OK, takže. Tenhle namalovaný. Já mám ono za korušku. No, nazdar. Kámo, fuj, co to kurva je. Tak to je namalovaný asi. OK, který je fake? Já bych řekl, že to je ten úplně dole. Jo, to je jako barva. Aha, it was made of paint, kámo, jo. Tak mám 2 životy v hajzlu, dobrý, nevadí vůbec nic. Hej, proč je to tak těžký, kurva, co to je, co jsem to vybral za video do píči. Já bych řekl, že to je úplně ten nalevo, ten úplně, co je tam osamocený úplně. Čum, dívej, jak to uhádnu. Cračka. Dobrý, nezajímáš mě. Ale tady finally, vole, nebo jo, máme tady nějaké tady tyhle ty 2 debily. Já jsem si, že ten je namalovaný, jo, ten nalevo je namalovaný, kámo, to vidím, ne. Ten nalevo je namalovaný, vole, králík nebo zajíc, nebo co já vím, co to je. No ty to říkám, jo, dobrý, řekl jsem to správně. Říkám to správně, a to bylo vidět, vole, to je jednoduchá věc. Nebo není to třeba z nějaký hlíny, ne, dobrý, ty píča, nastár. Nechápete všichni, nechápete, co tu dělá, kámo. To už je, dámy a pánové, konec videa, dámy a páni. Počkej, neříkal jsem vlastně, že jakmile mi skončí 3 životy, tak to utnu. A kdy mi skončily 3 životy? Už někdy dávno. Dobrý, hele, nevadí, dámy a páni. Tohle video nebylo moc úplně dlouhý. Ono to video samotný má, vole, jakých 7 minut jenom, takže pohodička. To, že to tady musím nějak vokecat nakonec. Dámy a páni, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že nebylo úplně cringe. Doufám, že se vám líbí moje držka, moje vlasy, protože jsou nejlepší. A já si dám prdel, vole, si dám prdel. Dobrý, dámy a páni, venku máme krásné počasí, já se jdu vydat na dobrodružství ke kontejnerům, protože mě za chvíli vyhodí z baráku, vole, takže si budu muset jít hledat nové bydliště.
Tak budu zatím přežívat v kontejneru, no, to je prostě život, no, to je život, hoši. No, dobrý, pokud samozřejmě vy tady nevyhypujete nějak videa, že by normálně bych byl youtuber, kámo, což teda úplně nevidím, jako, což úplně já moc nechci úplně, jo. Ale, tak jako víš, jak vole. Už radši budu bydlet v tom kontejneru. Dobrý, dámy a páni, dejte like, dejte odběr, vole, je všechno možný. Naschledanou, naschle, naschle, naschle. Hlavně mějte se hezky a šukejte cecky. Zdár, naschledanou.